Štíp. Ale tady jsi nechal lepší strom, tak to nemám rád. Hrozně vypadá. Já jak jsem kutal v noci stromy, tak jsem si asi nevšiml, že jsem ho nedokutal. No, ono to tam vidět není, ale nejlepší je nechávat si u země jeden kmen, který potom vysklo. Aha, teď na vysoko. Aha, tak proto jsem to asi neukopl. Mám ho. Tak on už je den a nespatřili jsme ani jednoho zombíka. To byla ale noc. Ale zabil krávu. Jednu. To je krásný východ slunce, nemyslíte? Když bych měl foťák. Jo, je pěkný. Že když se koukneš na slunce, tak se změní barva mlhy. Jsi normál, render distance. Jo, vteřinu. Video settings, normál. Koukni se na slunce, uvidíš, jak budou oranžový mraky. Pravda, tam je to krásně oranžové všude kolem. Tak si to dáme zase na far, když to můj počítač zvládne. A už to není tak hezké. No, taky to je trochu vidět mraky, tak si vyzloutnou. Ale vlk, no, máš kosti? Nemám, když jsme nepotkali ani jednu kostru. Vypadá z vlka maso? Asi ne, že ne. Ale znám jeden mod, kde jo. To jsem viděl, jo. Jdu sem, to opravdu nevím. Tak já se spustím do kanionu, nakopat si kobl. Tam je cestička, jo. Jsem si. A, spadl na mě sapling. Já jsem tam taky našel sapling. Nakopeme nějaký uhlí, máš uhlí? Mám uhlí, 36, taky. To je 32. Tak já to tady stopnu a uvidíme se v dalším díle. Ahoj. Jo, ahoj.